Takže čus lidičky, máme pátek, nazdar Davide, já tě zdravím, že seš tady na streamu. Tak, menší změna lidi, už nebudu zveřejňovat živé vysílání, takže ten, kdo nestihne živé vysílání, tak má smůlu. Chtěl bych docílit toho, aby tady bylo spíš jako více lidí při tom živém vysílání, než při záznamu. Takže jenom takováhle poznámečka hned z začátku. Tak, nazdar Maxiku, já tě zdravím. Tak, čus. Takže, nevím, jestli ještě někdo dorazí nebo ne. No, pohoda. Takže jestli chceš dát skavíky, nebo jestli půjdeme hned naplno do akce. Jak chceš. Je to na tobě. Můžeme se klidně rozehrát, no, na skavech, jak chceš. Jo. Tak dáme skavíky. Zítra jdem na houby, tak se na to zvědavej. Kam jdete? Na houby. Jo, na houby, jo, já jsem tě nerozuměl. No, zvědavej. No, zvědavej, co najdem, no. Houby. Úplně houby, no. No, uvidíme. Tak já doufám, že... To aspoň jako na řízky pro dva. Já taky naštěstí houby nevím, takže mě to nic neříká. Ty nejíš houby? Ne, nevím. Takhle, hele, když jsou třeba jako v bramborece, nebo na pice, nebo v nějaký omáčce pár hub, já to sním, to je v pohodě, jo, nebo když si objednám něco čínskýho, jo, a jsou tam jako ty houby, já to sním, to je v pohodě, ale jako, že bych šel na houby a udělal si smaženici, nebo prostě bedle, udělat si z toho ty řízky, ne. No jo, to je nejlepší, že tam pioniky nevadí, třeba jako na pice. Ty si dáš jako přímo jako houbovou pizzu, jako šampionu. Ne, to já zase nemusím. Nevěříš, Fabi, co se mi stalo ve škole? No, povídej, Davide, co se ti stalo. Tak, my jsme kde? Tady. Kousek od vily, OK. 23 minut. Máme tady asi skava s námi, nebo? Už nemáme skava. Co mu sejmu? To tak nějak rozdebilo za tebou. Aha, já jsem běžel právě nahoru. Takže bacha, typu pro nás skavové. Jo, je tady. Mě tady sype, hajzlík. Už ti běžím naproti, nebo pomoc. Dobrý, pohoda. Jo, už je po smrti, chudá. To má za sebou. To má za sebou. A ještě to jede. Tak ještě jeden přiběhne. Jo, slyším, no. Tak pojď, kámo, pojď. Otevři dveře. Otevři dveře. To je jak pecka, chudák. A teď se rozběh, tyhle, najednou. Ty vole, zabíjíš je nebo z nich dáš sedníky, ty. Ty vole. To prochází skrz, to nic nedělá. Ty. No, oni vydržej ty kurvy, no. On měl i armor a helmu tuté, no tak to jo, to bylo nějaký takové... Bylo nějaký... Podlejzák. Tak. A ty náboje se mi hodí do ty vrkům, co ne, že ne. Jo. Co pak tady píše? Ráno jdu do školy, připadám si jak po kocovině, bylo mi na blití a neměl jsem brýle. To další ti pošlu v další zprávě, jo, takhle. Tady jdi fakt helmu, jestli nemá. Mám helmu. Nějakou. No. To vypadá čistý. Tak podíváme se, co máme. No to už je otevřený, to asi to moc nebude. Zjistíme.
Sluchátka. Bára. To tady zazdí. Ne, tak bude vevnitř. No jo. To je právě schod 2. Ty vole! Oba dva to tady mě sypali. To budou asi hráči, vole. Bacha zleva, jo? Budeš tam mít dva. No já tak utekli. A někde tam jsou, protože ty oba dva to do mě tam sypali, tyjo. To vypadá jak hráči, tyjo. Skavové. Radši to vypnout a jít spát, tyjo. No, tak děkujem za stream. Tak no, díky, že jste přišli. Tak no, díky lidi, že jste přišli a zítra zase znova čus. To bylo všecko, ve. 20 minutový stream, tyjo. A z toho dvě od minuty veře. Od koho jste dostali počumně? Kobote? No, od bandiska, ale to byly podle mě bossy, jakoby víš, takový ty, jak to mají toho bareťáka. Jo. Ale jakoby, že nevím důvod, proč po nás šli, my jsme šli za skavy, oni byli taky jsou skavy, že jo. A jako my jsme ani jako v blízkosti jich, ani jsme před nima nezabili žádného skava, my jsme k ním prostě přišli. A vypni automač, prosím tě. Instantně vysypali Fabiho a přišli po mně. Automač, jo. Já mám automat, jenom... Já nemám to, když primárku, víš. Vypni automat. Fabi, můžu mít otázku? Povídej, Davide. Ty jdeš fakt jenom s pistolí, jo? Mhm. Co to máš, Eagle? Mába to? Tak jsem tak. Já jsem to teprve zapadal, že budu čekat dlouho. Ano. Jsme u nás zbytovém, jo, takže můžeme spawnat na... Já bych tam nešel, abych šel radši na motel, abych tam na to sral, to je. No, jako můžeme mít na motel, ale jestli oni půjdou na nás, tak nám zabijou mildu. V pohodě. To je strata, která se počítá. To ještě pohodlná strata. Utíkejte, já vás doženu. Už se načítám. Se načítáš? Glock žere moc munice. Ego je lepší než Giggle. A už Milan se načetl, tak pojď Milane. No já mám Giggle, no. Tady. Na tebe čekám. Jo, už se na tom, už se střílí. No, teď jo, teď, proto jsem říkal, tam nejdu. Na mate. Preferuju Glock. Jo, ale já bych třeba taky vzal Glock, ale... to míření ve hře mi moc nejde, takže já radši spíš... zbraň, která má 100 nábojů, mi víc sedí. Kámo, ona je tady mise na moc. A je to kapten, je to velitel, že vystříte hodně. Jsem nahoře, jo? Jsou vevnitř. Já jsem v garáži. Jo, já jsem nahoře vevnitř. Já si dopadl za chvíli lobby. Nice. Mám dvoje sluchátka. Byli v bedně, dvoje sluchátka má. Sakra, ty jsi měl štěstí, že mi už je náboj, ty hajzle. Zabíjte, vy nemáte sluchátka, že jo? Já mám. Tak. Jsem to tady pokrosil trošku. Sluchátka nemám. Fabi, já nemám novou. Já se teď... No já se teď zašívám. Já jsem to tady trošku vykrosil teď. Sakra, já jsem nechtěl běžet. Venku taky. Koho nevidím. U mě venku taky, jo, na S-ku, 180. Fabi, abych ti mohl dát ty sluchátka, že jo? No, to by bylo dobrý. Díky. Já zavřu dveře za námi, jo? Jasně. Teď jsem slyšel, odtamtud. Slyším koupelny.
Skouplně, jo. A jak tam jsou ty záchody a ta bedna? No jasně, jasně. Já tam opakuju. Tak je po něm. Co to bylo zač? Skav, ale klečel. Takže to byl asi skav hráč. No jasný, má dvě zbraně. Skav hráč. To bylo něco tlumenýho, řekne. To se nebyli vy teď. Nebyli jsme to my. Tak něco tlumenýho na notu. Zajímali snipera, protože už není zapotřebí. Píčo, přebíž hned za mnou, tyba, už myslím, že se za náma je nepřítel. Mhm. Mám tu šedou ruku, no, našel jsem ty konci co jedno. Jak je naši šití? Ale budu zase sténat. Jste šití, no. Zaší se a budeš spát. No. Jasně. A mesky v tím můžu dát, jestli. Taky nemám, no. Tak ten cená, tak tady ti dám jeden malý. 6000, 10000, to je 16, 26, 30, klidně nech to metky. 33, 34 tisíc. Já jsem tě naspátek tu. Jo, vezmu. Tak já mám teprve 34 tisíc lud. Od náma. Od náma. Tým, tak tříčlenej. Hlídám záda. Zavírají po sobě dveře, no. Jsou hráči. Vypadá, kde bys jel k Maxíkovi? A nebo k nám? No spíš ke mně, já hlídám tady dveře. Jsou pod náma, no. Třeba vypadá to, že skavíci a hráči mezi sebou bojují. Laser? Jsem já. To bylo AK-čko. Počkej. A nebo tlumenej skar. Babiko, abych on zapředu nechodil. Je sejmou. No a právě mířím na to schodiště, víš, jako. A ruka. Křeč. Mám připravený hodíkla, když tak oheň na ty dveře, na ty schody. Vole, dneska jsem hrál chvilku tanky. Dopadlo to tak, že jsem mrnul z myší o stůl. Přestalo mi fungovat pravý tlačítko myši, ne? Nakonec jsem to rozebral a opravil jsem to kusem kartonu. Z kartonu. A funguje to. Venku Mac. Jo, to slyším, to venku tam někdo střílí tím Macem, no. Toho chci. A to je netlumenej, takže to bude... Kavrát. Tak toho nechci. Zastřílí venku. Hmm. Má tam s exitama. Tyve, tohle je... To třetí střelba to bylo na 110% skáru. Možná ještě ej. Tak to nesmím... neplejtvat municí. Díle, tyve, to musím do něj vystřelit celý zásobník. Chovat se za zeď. Pepi, když se koukni z okna, co máš u sebe, po svý levici, jestli nejdou venkem. Já jsem koukal tam z okna teď. Uah.
bych se nezdá, on jde do akce. No taky se mohlo stát, že scav hráči by zabíjeli Rondova. Já to klidně proskoumám. Babi a já jdeme ze schodu. Já jdu. Jestli chceš, tak můžeš pomalu za náma. Jdu, tady nejsem sám. Dveře do jídelny jsou zavřený. Tak tam někdo jídeluje. Tam někdo obě dva. Dole nikdo není. Dole je to čistý. A do jídelny je otevřeno. Je otevřeno? Jo. Tak ze schodu to vypadalo, že je zavříno. Jo a jo, je otevřeno, aha. Tam vidím pouze tmu. Asi zdrhli pryč. Jo, asi. Ty si zastřelili se skavíkama. Chtěli, že to je na hovno, tak šli do piči. Zavírám dveře za námi. To tady vyzobali a utekli rychle pryč. Kde my máme extrakt? Kolem vily. A nebo může koupit extrakt. Jo, chceš. Jako jestli máš jako nějaký drahý, jak to říct, loot, tak klíko. Mám loot za 40, no. Jo, no, tak to taky nevyplatí, tyjo. Máš loot za 40 a 15 necháš tady. To je to totálně vylucený. No, aspoň jsem našel náboje do zásobníku. Jdem dál teda? Asi jo, půjdeme dál, no. Wow. Co to bylo? To nebylo po mně, ale bylo to hlučný. Dole ve sklepě někde. Já tam nečekáš, jo? Ne. Pokud je tam full gear, tak určitě ne. Tak to střílí hráč po těch ktovech, jo. Tak jsou tady dva hráči. Nahoře nad náma, jo? Jo, přímo nade mnou jsou. Přímo nade mnou. Jeden má něco tlumenýho, a to je střílet něčeho hlučnějšího. Jo, prochází se nahoře. Jo, jsou v té místnosti od toho. S balkonem, já vím. Jo, ano. Počkáme na ně tady? Oni vyběhnou možná. Tam hit, heka. Dostali. Já zkusím to, jestli zahýluji. Jeden nemrtvej, bacha zleva, bacha zprava, bacha mildo. V tý místnosti jeden jde. A jeden nemrtvej tam za garážema. Hráč nebo skav? Hráč. Možná, že se snažil vybírat. Plazil se, takže ne. Je tam ještě. Tam je ještě jeden, hodím granát, zdrží. Uteč. Počkej, hodím tam ještě granát já. Hoď. Nemáš flash nebo něco?
Já mám gaz granát. A já mám ještě oheň. Já mám taky plyn, tak já ho vykouřím. Já mám jenom oheň. Já jsem to hodil. To nevím, jestli ho tam dokouří, vole, nebo ne. Já s ním chodím právě že na ty, tu N24 a toho moc nevylepšení, tak s ním chodím s tím druhým týmem na lockdowny a forbidny. Mhm. Já bych si za toho moc jako třeba na Vali, no, ale na farmu mě ho škoda. Tak, já jsem se vybavil zase. Jo, čekáme. Jsme jiný body armor. Jsme ready. Já nejsem, počkej, tak jsem, dobrý. Já mám nějakou misi, hotovo. Jo, my jsme udělali tu misi na tom motelu. Jo. Jo, dívej, já mám klíče u sebe dva. Za 60. Já mám 15. Jo, a Maxik má. Já mám od motelu, mám úplně od všeho. Teda od motelu, od farmy mám úplně od všeho. Nevím, myslím, že jeden mi bude končit. Tam byly ještě nějaký, myslím, že dvě použití. Stojí 200 tisíc, ale je jich ve svazku 15 a už během prvních cca 3 otevření se ti to vrátí. No hele, to je zase jak kdy, no, ona každá hra je úplně... No, já bych chtěl říct, že můj klíč na farmu stál 2 miliony 800, našel jsem tam jednou zlatýho lva, plus samý potom jako pičovinky za 70, za 60, za 70, jednou za 190. Ale když to sečtu, tak si myslím, že těch 2 miliony 800 se mi se ještě nevrátilo. Mm-hmm. No to je jasný, víš co, potřeba tomu vydělávat, že jo. No, 2 miliony 800 se mi ještě 100% nevrátilo. OK, mám teda ještě nějaký 3 nebo 4 jako odemčení. Takže jako, já hádám, že ještě tak půl mega podle mě. A budu to mít jako zpátky na svých, no. Budu zpátky na svý útratě. Když najdu ještě, tak to budeš mít. Když budeš chodit lockdowny a farbidny, tak tam budeš mít určitě loot, ale musíš chodit fakt s kvalitním týmem, který si dá pětkový gear, no. Jo, to souhlasím, no. Farbind mod má údajně 80% jen fialové a zlaté věci, ale nevím, Farbind jsem nehrál. Píše Dave. Může být, no, může být. Já jsem tu Farbindnu zónu taky nehrál. Nebo Farbind jsem dával několikrát. Nebo Forbidden, no. A měl jsem tam několikrát porcelán. A nebo... Kolivku. Ono tam... Tady ti to pustí do hry, když máš za 100 tisíc, ne, věci, a tam musíš mít za 200, ne? Jo, a tam 300. Nebo 300, jo. No to já splňuju v pohodě. A když si vyměnil sniperku, tak taky. Tady si vyměním ponožky, tak... Už nebudou děravý, jo, na patě, na palci, jo. Ponožky jde do les, ty vole, určitě polezete nahoru. Ale ve Forbidnu zase musíš znát všechny pozice, protože nějak tě sejmou. I sniper skillí, jak pro gamer, ty. No jasný, tak to už je pak těžší, že jo. Ty krásně, jsme tady, jo. Tak to krádu s vámi, jo, tam tudy nejdu teď. Bude bolestný. A já žrám ještě. Ježiši. Kde je mise? Tady? Tam prdelákově. Ne, až u lékárny. No. Chceš hrát tři paraleny, jo. Třeba? To jsem byl já. Pojď, něco trají, jo. Zdravím. A cement, kámo, cement ani neberu, ty vole, to mi spadnou gatě z toho akorát. Těžký, vole. No to teda jo. Cement bereš, no v tu případě, že ho potřebuješ. Au. Kdo ten skal? Asi ten skal sniper. Mám po ruce.
Pacho. Ten odevře zrovna, když já se rozběhnu, to je zmůže. Ne, já mám to dobře už dřív. Jo, jsem se. Já jsem to teprve hlídal. Jak to, že v kase nebyly žádný prachy? Nevím. Proč se ptáš mě? Vůbec nevím. Dobrý. Dobrý, dobrý. Nebo já už si dávám pozor. Já sajgu. Dobrý, venku, taky mrtvej. Jo, to byl venku skav. To měl zazbraň tam. Měl S12 káčko, nebo to je MK? To bylo. Právě, nevím, já jsem nekoukal. Jo, měl S12. Ty vole, takovýhle shit věci tady, jo. To úplně říká, to taky, no. No, tam to taky to moc jako nebývá. A, hájem lockdowny, tak třeba. To je bída, no, limčat, to v tom je fakt, ty vole, vytrhne, ty limčat. Wow, kámo, termostat, můžem si cítat, teploměr, pičo. Ty vole, a sirky, jo. To je pro reka, to tam něco bude, jo, sirky, ter... Ty vole, lepenka. Tak kámo, jdeme, máme na Luceno. Já naše zubní pastu voši, tak... Teď máme ty pičo, ty ludek smině. Šel bych, ty vole. No. Já jsem teď našel display za 6000, ty jo. Co to bylo? Za 3, za 15. Já jsem byl hned vedle tebe, takže, jako viděl jsem to. Tak ty bys ho neviděl třeba. Teď tě radši informuji. Ale dobře tady kempel schovaný pod touto uvě. 7,62,39 náboje, zlatý.